vyřešit. Zdravím všechny posluchače, je čtvrtek 20. listopadu, 9 hodin a 2 minuty a my tady máme už našeho dnešního hosta a to je Michaela Gréberová, která nám přišla říct něco o akci a teď jestli to řeknu, Global Entrepreneurship, ne. Global Entrepreneurship Week. Neboli týden na podporu podnikání. Tak já vás moc zdravím a můžete nám říct, co přesně by si naši posluchači pod tím termínem měli představit? Určitě, dobré ráno. Jedná se o týden plný přednášek, seminářů, workshopů, besed, pracovních snídaní, obědů, večeří, networkingových setkání. A všechny se konají během jednoho týdne, je to vždy třetí týden v listopadu a je to právě, spojuje to velké téma podnikání. Takže jestli by vás to zajímalo, tak určitě neváhejte a poslouchejte nás teď tuhle hodinku, protože se o tom budeme dál bavit, na co všechno se můžete jít podívat a tak. Tak a teď už si poslechneme Všechno má svůj čas.